Zdraví, dosloží vás na oběd na jednu. Dneska jsem se dozvěděl něco úplně úžasného, protože nastává update v Minecraftu, který věřím, že za prvý kompletně změní Minecraft a za druhý změní samozřejmě miner, protože nějakou dobu tady poslední dobou nebylo moc aktivních hráčů a jelikož je update, tak samozřejmě se tady zase miner oživí. Protože tady na mineru byl takový paradox, protože tady plno lidí nehrálo kvůli tomu, že tady plno lidí nehrálo. Takže teď, když bude nová verze, tak věřím, že se plno změní. První věc, kterou chci dokončit, ještě než ten update vyjde, což je vlastně fakt za 9 dní. 7. vychází nový update, což je fakt hodně, hodně blízko. Je tady ta krásná hyperloopa v úvodovkách, prostě super rychlá, super rychlý způsob cestování. Tady na mainu chci zavíst nejenom pro sebe, ale obecně vlastně pro všechny. Tady vidíte, jak je to šíleně směšně rychlý, ještě pořád ledím, jak je to šíleně směšně rychlý. Ještě rychle pro lidi, co nevidí, jak to funguje, tak funguje to tak, že tady vlastně pod tím, tady skovaný, tady máme skovanýho delfíneho, tak tady nechci moc ukazovat. Já vlastně můžu ukázat trošku tady tím bugem, jestli si můžete zpomalit video, tak tady vlastně vidíte delfína. Takový bug, který má vlastně reloadne chunky a vy vlastně vidíte na chviličku ty entity skrz na skrz. Tady mi střílí skeleton. Byl jsem slepej? Kde byl? Když jsem tady byl? Každopádně tady je delfín, tady je voda, takže mám samozřejmě Depth Strider, mám Soul Speed a plavu a potom se to všechno zkombinuje a plavu úplně ultra rychle. S tady tou konkrétní cestou, která je tady, je trošku problém, budu ji muset přestavět, tady tu cestu asi nechám, ale za prvý je tady trošku komplikace, protože tady ta cesta by procházela přímo Marvexovi přes barák, pokud bych to chtěl postavit až hodně daleko, což chci, takže to je není úplně ideální, mohl bych si to postavit směrem k sobě, abych si to aspoň zkoušel. Zároveň jsem si řekl, že bych to mohl udělat pořádně a to tím způsobem, že bych to mohl postavit nad zemí, jako fakt něco oficiálního, pořádného. Jelikož tady posledních pár videí jsem se tady snažil trošku zlepšit spawn, protože hej, za prvý stromy jsem tady zasadil, teď jsem tady v minulém videu rozsadil všude píkny, takže tady jsou všude ty super efekty, který už fungují očividně. Dal ještě k tomu updateu, protože ten update se mi fakt líbí. Neříkám, že bude nějaký ultra velký, ale částečně tak. Další vtipná věc je tady ta citronová střílna, kde jsem si vlastně říkal, že to vlastně nebude moc užitečný, nebo že to je samozřejmě, je to cool, ale ta mužka je strašně rozšířena, když tady člověk střelí, tak je to fakt jako náhodný. A vtipný je, že zrovna v nový verzi, konečně po nevím kolika letech, vlastně od začátku Minecraftu, se rozhodli trošku snížit odchylku, takže když střelím takhle stejně dvakrát na jedno místo, tak teď jsou ty šípy docela u sebe, ale může ten šíp jít úplně někam jinam, jako třeba teď. Tak tady ta odchylka právě bude hodně zredukovaná, což je úplně super a obecně takovýhle randomizace. Takže tady ta střílna nakonec si myslím, že bude docela dost super. Což taky vlastně souvisí s mojí novou minihrou, nemyslím teď tady tu, kde se vlastně launchuje s Elytrou, ale s další minihrou, kterou chci tady postavit a na kterou jsem si vlastně z minulého videa dělal tu slepičí farmu. Takže pojďme se vrátit ke slepičí farmě, která už trošku se změnila. Tak už je docela produktivní, protože tady máme nějaký vajíčka a tady máme pár šalokrů narvaných vajíček. Minulý video jsem tam viděl asi jenom 2 nebo 3 slepice, ale slepice fungují, takže se hodně rychle rozmnožují. Akorát tady ta farma je úplně odporná, příšerná a musím ji změnit, protože takhle to nemůže rozhodně fungovat. Že moje slepice funguje doslova na tom, že jsem získal nějaký vajíčka a naházel jsem je sem, dokud jsem tady neměl dostatek slepic, aby mi to produkovalo nějaký dobrý množství vajíček, jo. A myslím si, že takhle by asi úplně neměla, jakože je takový potenciál s farmou na slepice a tady to je nejhorší, co můžu udělat, protože nedostávám ani žádný maso z toho, žádný peří, žádný další věci. To je mi nějaký random běhají mimo jakýkoliv ty. Dneska tady to konkrétně nebudu dělat, ale chci to přepravit někam a udělat to nějak efektivnější, aby to nevypadalo takhle, protože takhle fungovat nemůže. Zároveň tady je kolik slepic? Hodně slepic tady je, nebudu to ani radši ukazovat, protože bych tady měl problémy s Dodge Police a prostě to vyřeším jednoduše. Mám Sweeping Edge a jakoby, já přemýšlím, jestli bych je zapálil totiž. Ale já jsem, můžeme mi to vysvětlit, nad čem jsem teď právě přemýšlel? Já tady vymýšlím půl hodiny způsob, jak zabít slepice. Jak zabít miliardu slepic, abych měl co nejvíc kusů masa. A já je zapálím a zapomenu uhasit ten oheň. Já mám prostě takových věcí jsem dělal a potom prostě udělám největší blbost. OK, prostě je zabiju. Ještě tady máme nějaký. Já jsem je prostě naházel do té farmy. Tady bych je fakt zapálil, protože tady je fakt hodně a tady to má dobrý potenciál, si myslím. Takže já udělám to, že tady to zapálím a jak mi to zapálím, tak prostě udělám boom.
Kamo. Kamo. Já jsem znova udělal. Kámo, hej, kámo, já co má, co je, já to udělám po, já to, já, taky se mi tady ještě stala taková tragédie, vůbec nevím, jak se to sakra mohlo stát. Tady mi bouchnul creeper, tady asi bouchnul creeper, já nevím, co se stalo, asi tady pravděpodobně bouchnul creeper. Ale nechápu, jak je to možné, protože když jsem se vrátil, tak jsem, jo, vlastně jsem měl plný srdíčko, protože tady mám regeneraci a nezabil mi to, protože jsem měl rezistenci. OK, dobře, tak to, ale bouchnul mi tady creeper, protože jsem tady avko a nevím, odkud skočil. Nevím, jak to zkusil, ale proč mi tady bouchnul a trošku mi to tady rozbil, no, takže to budu muset opravovat. Teď to nebudu řešit, teď to tady asi nechám jako by dřeva a všeho mám dost, ale na ten update bych si samozřejmě rozhodně rád připravil zase hromadu dřeva, i když, dobře, tak teď tady mám x shulkerboxů dřeva, takže asi v pohodě. Tady to trošku odložím věci a půjdu se věnovat něčemu dalšímu a to je trošku nějaký diamanty potřebuju, protože za prvý jsem zadlužený. Za prvý jsem zadlužený a za druhý nemám žádný diamanty, i když jsem zadlužený, takže jako prostě něco potřebuju rychle. Párkrát tady kliknu, ať mám aspoň nějaký diamanty. Reálně možná bych mohl kliknout i párkrát víc, protože ono fakt stačí troška a máme i možná splacený ty dluhy teoreticky. To bych mohl vlastně udělat, jakože zase těžit třeba diamanty 5 hodin v kuse, nevím, že takový, jak jsem vždycky dělal, akorát teď stají tím strojem, protože si myslím, že teď by ty čísla byly možná asi trošku jiný. Když teda teď mám fakt smůlu a tak se umírám, ok, tak to je taky problém, tady když umřu, tak ok, teď jsem fakt umřel, naštěstí. Něco, co mě hitlo? Kam zase skeleton, vodníkat mě snipnul. Hej, ty skeletoni mají dobré aim. Bo co, bez tak skeletoni nemají, ne. Ne, prosím, nebochy, ok. Jak? Halo? Prosím? Jak se tady to stane? Teď to TNTčko, explodovalo během půlky sekundy, jak má člověk... Kámo, co? To TNTčko prostě bouchlo. Kámo, TNTčko má mít nějaký detonační čas, tady to TNTčko prostě bouchlo. What? Já se líbím, aby se to nějak nebo... Nezabil mě, doufám, že se nestalo to... Co? Co se právě přihodilo? Proč to do zprávy napsalo? Že jsem byl odpálený skeletonem? Teď mě fakt prosím držte palce, protože je tady riziko, že jsem o všechno přišel. Teď, ok, já jsem fakt dobrý. Já jsem fakt idiot. Ježišma, proč to musím, proč se rozhodnu? Proč ti dá ten water bucket? Ach jo, fakt doufám. Za prvý doufám, že tam nebyla řetězová reakce a že se teď nestalo to, že tam odbuchlo dalších 5 TNTček. Dobrý, jsou tady věci. Super, tak já se učím i Minecraft, jsem si uvědomil to, že vlastně když TNTčko odpalí TNTčko, tak ono mě to trošku zabije. I když jsem čekal, že to bude trošku pořád delší doba, protože tady to bylo fakt jako skoro instantní výbuch, který mě zabil, a to je taky důvod, proč bych asi u sebe mohl začít nosit věci, které jsem zároveň dostal od toho, od Erua. A to jsou totémy, které jsem z nějakého důvodu teď vlastně jako pořádně nenosil, což je to záchyba si myslím, že bych se měl hned jeden strčet do pracky a nedělat s nimi nic jiného, než že ho budu mít v ruce. Každopádně na spawnu se taky teď něco stalo, a to konkrétně to, že tady vlastně Citron zrovna postavil minihru, že tady vlastně postavil Skyblock, což je dost zajímavý. Tady vlastně člověk může hrát Skyblock, což je zajímavý. Mě zajímá, jak to tady tam je popsaný. On vás vlastně zážitkou, věš, myslím tady. Tam jsem vlastně taky ještě nebyl na videu. Tak se tam rovnou můžu zavítat, jak to vlastně Pedro má. Neříkal jsem, že si dám do ruky totem a že mi neopustí tu ruku? Já mám tom, že jsem si takový to říkal tak před 3 sekundama. Teď v klidu si se můžu jít kouknout. Hledáte kontent pro video, pomůžeme vám. Zážitková agentera, kyselý a sinus... Ach jo, sinus 0 stupňů. Ok, přiznám se, že jsem si to teď musel vygooglit, ale sinus 0 stupňů je 0. A... Ve kyselý a 0, nevím, co to znamená. Tady je Skyblock 2.0, jasný, za 9,99 bloků, možná zaplatit později. Jo, zdarma. Ok, tak tady jsou prostě normálně nějaký ty, nějaký takovýhle content věci. Každopádně ještě rychle k nový verzi, protože nová verze bude mít věci, které mi přijdou samozřejmě zajímavější, než byly v celé tom aktuálním updateu, který jako samozřejmě, jo, vyšší build limit, nová generace, všechno možný, to je super, ale tady ten update
přináší konečně nějaký, řekl bych, asi hmotnější věci. A těma hmotnějšíma věcma myslím samozřejmě za prvý toho novýho moba Ally, nebo jak se konkrétně jmenuje, jak byl odhlasovaný a Dream to rignul trošičku. Původně jsem chtěl tam toho koprodího golema, ale ten Ally se mi líbí víc a víc a víc, takže jsem s ním docela spokojený, docela se na ně těším. To je první věc. A ty další dvě věci mi přijdou mnohem ještě zajímavější. A jedna z těch věcí je něco úplně obrovského pro Redstone, což já nejsem nějaký úplně Redstone týpek, ale vím, že to je sakra velký, protože konečně je bezdrátový Redstone signál na základě nějakých akcí. Takže třeba, když s ním mrkev, teď nemůžu s ním mrkev, ale když s ním mrkev, tak to, že s ním mrkev dokáže vyvolat Redstoneovou reakci nějakou, nebo nevím, například prostě rozbiju torčku a tamhle 20 bloků se může něco aktivovat, protože bezdrátový redstone, tož to je jako taky něco takového už doteďka bylo, ale tady to bylo jako fakt jako něco luxusního a pravděpodobně s tím půjde dělat fakt strašně moc věcí. A další věc, která mi přijde ještě je snad možná nejzajímavější, tak je samozřejmě Warden, na kterého jsme už čekali dvě nebo tři verze, protože to pořád odkládali, ale myslím tím samozřejmě novou strukturu, která by měla být fakt hodně velká, takový opuštěný město. A v tom opuštěném městě je rozbitý portál. Rozbitý portál, který samozřejmě není nějaký do Netheru nebo takhle, takže to indikuje, že pravděpodobně konečně bude nová dimenze, na kterou jsme tak nějak všichni v Minecraftu čekali už asi tak, nevím, 10 let od té doby, co byl předaný End, tak nebyla žádná nová dimenze a tady to by konečně fakt mohlo splnit naše jakoby věci, naše přání, který už si myslím, že už sakra dlouho měl být, ale až teď se konečně pravděpodobně doufám, že to není jenom nějaký jebait od Mojangu, protože to bych byl pěkně naštvaný, ale věřím, že tady to už konečně bude ono. Ještě jedna věc, a to nevím, jestli úplně nejlepší nápad udělat, ale jelikož dnešní video to není nějak, nebylo úplně tolik nových věcí, co jsem dělal, spíš tady byly tam samý fejly, rozhodl jsem se, že zveřejním po asi 7 letech moje vlastně první moje video, co jsem kdy vydal na YouTube. Máte v popisku. Zároveň vidíte, že mám hodně stromů. Rozhodl jsem se, že za každého člověka, co dá odběr od této chvíle, zasadím jeden strom. Takže můžete mít vlastní strom a v příštím videu to můžete zasadit. Já se s váma loučím a ahoj!